Dámy a pánové, naším dalším hostem je Radek Kedroň. Radek Kedroň je jeden z mála posledních investigativních novinářů v současné době v Lidových novinách. Vedete vlastně tu webovou? Přesně tak, server Lidovky.cz. Lidovky.cz. A vedete to docela dobře. Pro mě jsou to dneska nejsnesitelnější noviny. Ježíš, děkuju. No. To jsem se neobjednal. Ale to by se nešlo objednat. Ale vy jste nedávno vydal knížku o Davidovi Rátovi. Přesně tak, já jsem vám taky něco přinesl. Vím, že se něco nosí, tak ano, v tomhle nosí děkuju. David Rát miliony. Tohle je ta... Je to přesná kopie. Dokonce, je to Malbec roční 2011. Ten obsah je jiný. Teda. Já jsem se chtěl zeptat, no, takže tady bude asi fakt víno. No, nebude, možná se mrkněte. Jo, tak já jsem... já jsem chtěl s kamarádama to dát dohromady a neměli cash zrovna. Aha, prosím vás, řekněte mi, tak vy jste tu knížku nedávno vydal, já jsem ji zatím nestihl přečíst celou, ale jenom když jsem se na ní tak podíval, tak nejdřív jsem si říkal, no co si budu číst, já všechno vím o té kauze, mám pocit. A zjistil jsem, že ne, že když to člověk čte, tohle nebylo dobře. Z druhé strany ono je to jedno, ale z druhé strany se do toho bude lépe dostávat. Jo, přestaňte mě buzerovat, já si to otevřu, jak chci, jo. No, ale řekněte mi... Tak jsem si říkal, ne, tak on vlastně člověk všechno neví, ani nemůže vědět. A druhá věc je, oni ty média pak vždycky informujou o jedné věci všichni, se stejným nadšením, ale vlastně je málo toho nového, co byste se dozvěděl z těch jiných médií. Ale co byla ta vaše hlavní motivace, když jste to teď vydal, po tom vynesení toho prvního rozsudku? Ta hlavní motivace, no... Já už jsem to ani nechtěl psát, měl jsem pocit, jako, že lidi jsou tím přesyceni, přesně jak to říkáte, prostě spousta úryvků od poslechu prošla médiemi a tak. A no a nakonec, já už jsem to asi i někde říkal, mě k tomu přiměl přímo David Rát, jo, tím, jak neustále vršil ty konstrukce o tom, jak se mu dostala krabice do rukou a tak. A já jsem jako byl u toho od začátku a říkal jsem si, že to jako napsat asi musím. Jo. No ne, abyste to sledoval skutečně? Aha, tady je ta knížka, to jste hodnej. Ne, já jsem ji totiž už dostal, abych si ji mohl aspoň trošku prostovat. To je ona. Operace Rád. No tak na druhou stranu, já myslím, že je potřeba, abyste ji napsal, nebo aby ji vůbec někdo napsal. Já děkuju vám uctivě, protože ona je to, myslím si, svým způsobem historická událost, nebo ne? Bez ohledu na to, jak budou probíhat další soudní instance. Jako, já myslím, že jo, ta kauza je jako z mnoha důvodů jako průlomová. Vemte si, když jsme tady měli poprvé začeného poslance chráněného imunitou s miliony v náručí, že jo, pak jsou tam takové ty technikálie typu, že máme poprvé tam jako ve velkém byla použita institut spolupracující obviněné paní stavařka Salačová, která dostala prostě nižší trest díky tomu, že začala mluvit. No, tak ono se o tom dodneška píše teda... Často v souvislosti s tím, že jeden z důvodů úspěchu bylo, že se to povedlo neprozradit. No a prosím vás, jak to je dneska, tak já mám pocit, že to ubejvá té investigace, no, tak nikdy moc nebylo teda. Ale že to ještě ubejvá, všichni říkají, že to je drahý. Jak drahý? No, je to drahý. No čím je to drahý? No tak si vemte, že aby se dělala pořádná investigace, tak jako musíte vyčlenit aspoň jednoho člověka, někdy celý tým na 14 dnů, jako někdy na měsíc, aby jako se vrtal v jedné kauze. No, to fakt, to je luxus, který nemáme. Vy jste na druhou stranu, ale si nenechal zatím nikdy nic líbit, ne? No, nenechal, tak jako to je důvod, proč tam jsem furt. Já jsem na začátku řekl, jestli... Někdo něco zkusí? No, tak úplně ne, ale jestli po mně budou chtít věci, které mi půjdou proti srsti, že tam nebudu. No, a to si myslím, že taky. A zatím jako nepřišli. No. Ale nevím, uvidíme. Jste řekl čo? Že čekáte? Čekám, jestli někdo přijde. Zatím se to nestalo a to je fakt jako pro mě docela dobrý signál. No, a tak ono v televizi je to stejný. V jakém smyslu? No, jako, v televizi vody, že má furt na vás někdo tlačí něco, chce někde. Někdo komerčně, někdo politicky. No a je na vás, jestli řeknete jo nebo ne. A každý může říct to, já ne.
Ale všichni řeknou jo, a pak řeknou, je to peklo. To jo, ale kolik těch televizí máte, tak už jste byl... Oni týna... končej, že jo, navíc, no. Ale... Ne, no, ale ta svoboda... Tak pak utečeme na ten internet všichni, no. A na tom webu je svoboda úplná. No, takže tam se dá založit web a ten se může investigaci vyhnout, ale bude muset být sponzorovaný. Přesně tak, no. Musí být donátoři, kteří jako za to, ale zároveň nebudou nic chtít. No, dobře, a jsou ty... takový v Česku? To já nevím. Já právě taky se nejsem jistý. No tak počkejte, nemůžete chtít, aby to financoval někdo, koho byste vyšetřoval, že jo? No. No. Takových tady bude hodně málo. Ale na druhou stranu, vidíte, no. Řekněte mi, ty redukce v těch novinách jsou opravdu citelné? Jo, já myslím, že ano, to je prostě... Jako počty redaktorů. Počty redaktorů, prostě to je... Ten ekonomický tlak je, myslím, že mnohem horší než nějaký politický a tak dál. Mm. A ohrožuje vás někdo, když jste třeba dělal tohle, že by vás vydíral někdo, nebo volal, nebo vám řekl, dej si bacha, nebo nepiš to, nebo... No, tak přímo ne, tak ale je fakt, že například firma Metrostav, kterou tam zmiňuji, tak po té, co to vyšlo, tak si zaplatila inzeráty v konkurenčních novinách, ve které píše, jak jsem se dopustil novinářského faulu a jak poškozuje jejich dobré jméno a tak. No. No ale tak oni nedávno dělali velkou kampaň, že Blanka není tunel. Hmm. A já nevím, co to teda je. No, já myslím, že je to tunel. Protože je možné, že v Metrostavu slovo tunel vnímají jenom pejorativně, ale... Když tak bych je hrozně chtěl poprosit a můžete nám to napsat do televize, co to teda je, ta díra? To je zeď nebo švihadlo nebo co to je? No a jak to typujete tady s tím Rátem, jak to dopadne? Všiml jste si, jak on vlastně byl tak napůl celebritou v těch médiích, to mě fascinuje. Tak on v tomhle je dobrý. Jako to já mu musím uznat i po té, co jsem to napsal, tak jako jeho schopnost sebeprezentace je jako neuvěřitelná. V tomhle je vynikající. On je, dokáže manipulovat s veřejností. Vemte si, kolik má fanoušků. Jo, to jsou, to mi dost často píšou takové fanoušci, jako abych už toho nechal a... Abyste dal pokoj. Abych dal pokoj, no. Tak oni mu uvěřili, že je nevinný a že je politický, jak si vězeň, jak on zmiňuje. No, to je... Taky co jiného má říkat. No. Já vím, ale je to jako... Vemte si, že v té kauze jsou tak, jako, tak dobrý důkazy, jsou tam odposlechy, jsou tam svědci. Co jiného má říkat než politická oby. A nemluví o tom, že vlastně on tenhle scénář měl připravený dávno předtím, že bude říkat, zavře mě Kubice a v podstatě jenom opakuje to co si připravil. No. A prosím vás, tam vlastně je pozoruhodná ta práce těch policajtů. Kolik jich bylo, těch hlavních, co? Dva. To je jako v podstatě neuvěřitelné. To je to klíčový, ne? No, ten souboj dvou lidí tady s touhle partou, která měla za sebou obrovské prachy, stále má obrovské prachy. To je jako, jo, vy jste se mě ptali, jestli mě někdo vyhrožuje. Jako, jsem to jenom sepsal, jako hrdinové, nebo jako hrdinové jsou jako ty lidi, kteří ho zatýkali. Tam byla ta osobní konfrontace. Ty do toho jako dali mnohem víc než já. No tam je ten první, ten policista bejvalej, že jo, co vlastně tu kauzu přines. Oznamovatel Libor Gregor. To tam docela dost... Oni ho pak vyzradili chytře, že jo? To myslím, že byla dost velká chyba, on to taky doteď jako těžce nese, že se jeho jméno jako někde objevilo, taky přišel o zakázky a tak, jako není to snadný. No. A pak teda někdo z toho týmu, kdo to vet, jo? A proč je, jak si neoslabuje policie? Teď po třech letech byla oceněna ta vyšetřovatelka. Ta vyšetřovatelka, no, jako většinou policie oceňuje v okamžiku krátce po zásahu, ale v tomhle případě z nějakého důvodu jim to trvalo 3 roky, že jí dali metal policajtka roku. To je ta, co teď dostala policajtka roku? Jak se jmenuje ta paní? Jana Šepková. No, tak tu se musíme pozvat. Zkuste jí zavolat, to by mě fakt zajímalo, protože... No, jestli se nebude bát sem přijít. Radek Kedroň! Dámy a pánové, my chceme při bohužel smutném výročí letošním, kdy nás opustil navždy Ota Petřina, muž, kterého jsem obdivoval a miloval, nejen proto, jak hrál, ale i proto, jak vypadal, tak jsme dnes připravili, lépe řečeno David, jednu písničku Oty Petřiny, s kterou jako mladý junior solové kytary kdysi začínal. Ota Petřina.